Dobrý den, přátelé. Dnešní příběh bude o chlapci, který byl nucen bloudit ulicemi a každodenně bojovat s okolnostmi, aby přežil a doslova nezemřel hladem. Příběh člověka, který věřil ve svůj sen do posledního okamžiku a ke svému cíli šel pevně krok za krokem. Mladíkovi Barrymu Hardymu bylo pouhých 15 let, když mu život přinesl další špatnou zprávu. Chlapec již tak žil bez rodičů. Na jeho výchově se podílela teta, která si po nehodě Barryho matky vzala Barryho k sobě. Jak sám vyprávěl později, miloval jsem svoji tetu, i když jsem se někdy choval jako blázen. Bylo mi jen 12 let, když jsem se dostal k mámině sestře. Samozřejmě jsem neposlouchal, nechtěl se učit. To se děje často, zvlášť když je člověk sytý, oblečený a v teple domova. Všechno se změnilo na jaře roku 2002, kdy teta Emmy zemřela. Právě tehdy se Barryho život obrátil vzhůru nohama. Není jisté, co a jak se stalo, ale faktem zůstává, že chlapec opustil školu v 9. třídě s čtenářskými dovednostmi na úrovni 8letého chlapce a musel se přestěhovat na ulici. Tehdy pochopil, co to znamená být dospělý, když prostě nemáš kam jít a nikdo ti kromě tebe samotného nic nedluží. Jídlo bylo nutné získat doslova bojem. Stal se pravidelným zákazníkem popelnic v restauracích, které byly jeho jedinou záchranou. Navíc kluka bez domova hnětly myšlenky, že do konce svých dnů stráví život na ulici. Každý nový den nepřinášel nic dobrého. Sotva jsem dokázal vyhláskovat své jméno, napsat ho ani neuměl, později řekl Hardy. Ovšem tehdy jsem pochopil, že ačkoliv jsem se narodil v nezrovna úspěšné rodině, vyrostl jsem bez otce, nebránilo mi to dobře studovat. A tak letěl den za dnem. V jeho životě se nic neměnilo. Postupem času se mladík usadil pod mostem. Byl tak skleslý, že už se vyrovnal i s tím, že je každodenním tulákem. Večer usnul na lepenkové podložce a vzpomínal na teplý dům, na tvář mámy a tety. Od té doby, co byl na ulici, uplynulo několik měsíců. Blížila se zima. Večery se ochladily a v noci pronikal mráz až do kostí. Barry se rozhodl dát dohromady pod mostem malou budku z ručně zpracovaného materiálu. A protože neměl žádné nástroje, začal improvizovat. Brzy se mu podařilo získat obydlí. Tehdy si zároveň uvědomil, že proces stavění je velmi vzrušující a dokonce ho začal mít rád. Ačkoliv neměl prakticky žádné vzdělání, byl tak unesen prací a tvorbou a konstruováním, že si postupem času vytvořil skutečnou vášeň. Snil o opravách domů jiných lidí, provádění prací, které nevždy dokáží provádět i odborníci. V chladných nocích ho těšilo, že hodiny přemýšlel, jak a co může opravit nebo postavit. Neměl nic jiného než přesvědčení, že pokud udělá to, co miluje, nejenže dosáhne úspěchu, ale také přinese lidem velký užitek. Jednou, když Barry stál na hlučné dálnici, viděl kolem sebe projíždět tisíce aut. V každém z nich lidi, kteří spěchají za svým podnikáním, domovem a prací. Život letěl takovou rychlostí, že se mladík rozhodl, že bude stavitelem. Hned následující den, aniž by věc odložil na neurčito, začal hledat práci. Pohovory sebou ale nepřinášely žádné výsledky. Všechny firmy potřebovaly kvalifikované odborníky a nikoli bezdomovce. Barry chabě dával dohromady souvislosti, přesto se svých pokusů nevzdal a stále byl plný nápadů a horlivosti. I když vše vypadalo beznadějně, štěstí se nakonec na tuláka přece jen usmálo. Stavební firma v nedalekém městě nabírala řemeslníky. Hardy se tam okamžitě pokusil získat práci. Překvapivě měl štěstí. Získal práci asistenta a osud mu navíc dal vynikajícího šéfa, který si po chvíli uvědomil, že Barry je skutečný talent. Mimochodem, toto setkání pomůže samotnému řediteli společnosti, který na vlastní nebezpečí a riziko zařídil práci pro chlapce bez domova. A tak Barry začal pracovat jako asistent v místní stavební společnosti v Louisianě. Šéf jménem Mike se nad klukem slitoval, vzal ho pod svá křídla a všemožně mu pomáhal. Barry byl zase dobrý pracovník, bez jakýchkoliv výhrad plnil všechny úkoly, chodil do práce před všemi ostatními a odcházel jako poslední. Často zůstával v práci do noci. Po dvou letech mu ředitel nařídil, aby šéfoval celý tým stavitelů, což bylo pro mladého muže velkým úspěchem. Nakonec si mohl pronajmout slušný byt, brzy se mu dokonce podařilo poznat dívku,
kterou si o rok později vzal a brzy potom mu jeho žena porodila krásnou dcerku. Teď už Barry plně chápal, že musí nakrmit svoji rodinu, což znamenalo, že musí vydělávat víc. Nehodlal se zastavit na dosaženém, chtěl se rozvíjet dalším směrem. Měl spoustu nápadů. Na druhé straně také ředitel pochopil, že teď už má chlapec spoustu ambicí. Navíc mu předal sadu drahých nástrojů a popřál mu štěstí. Jak Barry Hardy vzpomínal, moře jsem nikdy neviděl, ale vždycky jsem snil o tom podívat se k němu. V hlavě měl nápad, co když udělám malou oázu přímo na dvoře? První zakázkou, kterou uvedl v život na zahradě svých sousedů, byl skutečný kus moře, obklopený ze všech stran bílým pískem a vždy naplněný čistou azurovou vodou. Pamatuji si, že jsem jim nabídl přibližnou variantu místo obyčejného bazénu. Zpočátku byli skeptičtí, pak jsem řekl, že by to stálo jen náklady na materiál a za práci si nevezmu ani cent. O několik dní později se práce rozhořela a nakonec se všechno ukázalo krásné a originální. Po několika týdnech byl muž zaplaven objednávkami. Ukázalo se, že tato myšlenka byla úspěšná a že se objevilo mnoho těch, kteří chtěli získat takový kousek ráje na zemi. Bývalý bezdomovec brzy založil vlastní stavební společnost na instalaci bazénů a sanací území. Tato společnost se ukázala jako velmi úspěšná, rychle se rozvíjela. V roce 2018 ji prodal za 2 miliony dolarů. Ale Barry se nepřipojil pouze do řad milionářů. Než prodal svůj jedinečný duševní nápad za obrovskou částku, založil současnou společnost, která se zabývá radikální rekonstrukcí zahrad a prostranství, které proměňuje v koutky skutečného ráje. V současné době může jeho společnost zřizovat tradiční nebo poutavě zakřivený bazén. Jako venkovní posezení, Barry se specializuje na stavbu rybníků, bazénů, plážového vybavení, také prostorů pro pikniky, rekreační oblasti, které mohou zahrnovat grilovací plochy, volejbalová hřiště, stoly, lehátka pod slunečníky, houpačky a všechno, co si klient ve svých představách dokáže vymyslet. Vždycky jsem sněl o realizaci takových odlišných a jedinečných projektů, řekl Barry v rozhovoru. Je to všechno o hledání způsobu, jak být úspěšný. Prostě jsem neměl na vybranou. Má motivace překračovala všechny rámce. Barry se ujímá náročných úkolů, jako jsou domy s bažinatými nebo zaplavenými dvory. Vytváří speciální drenáže, které neovlivňují půdu sousedů, staví plošiny a zabývá se odvodněním. Tým bývalého tuláka tvoří více než 100 zaměstnanců. Má několik poboček po celé Americe a jeho roční příjem je 400 tisíc dolarů. Barry je bohatý, je mu 33 let, je příkladným občanem a hlavou rodiny. Ale jak také říká, když jsem byl bezdomovec ve věku 15 let, neměl jsem nejmenší tušení, kým se stanu. Mám milovanou manželku a dceru, velký dům, drahé auto a samozřejmě firmu, kde se mohu zabývat svými oblíbenými věcmi. Pokud si vzpomenete na prvního šéfa, který tehdy mladíka zaměstnal před mnoha lety, tak jejich přátelství se nikdy nepřerušilo. Ani po jejich odchodu. Taky se stalo, že Mike byl už během krize v bankrotu a musel si hledat práci. A Barry ho vzal k sobě rovnou jako partnera. Protože nezapomněl na porozumění a dobrotu z jeho strany. Jak sám říká, každý z nás může změnit sebe a svůj osud. Život Barryho Hardyho nebyl žádnou pohádkou. Než se stal milionářem a otcem rodiny, ve které je nyní šťastný, musel překonat obrovské množství obtížných překážek. Těch, které mu život přichystal, včetně nedokončeného školního vzdělání a nutnosti žít na ulici. Ale nevzdal se a ukázal, že s odhodláním, vynalézavostí a vytrvalostí můžete obrátit cestu osudu úplně jiným směrem. Tento příběh je toho nejlepším důkazem. Samozřejmě, přátelé, existuje mnoho překážek, které vás mohou svést z cesty. Závisí pouze na nás samotných. A to je pro dnešek vše. Zhodnoťte příběh o úspěchu obyčejného tuláka. A pokud se vám líbil, napište také svůj komentář i souhlasíte-li s tím, že vše záleží jen na nás. Brzy se opět uvidíme.